Teď je zhruba nějakých půl třetí odpoledne a my jsme si dnešek vyhradili na návštěvu Neapole, kde teda bohužel neuvidíme archeologické muzeum, ani čtyři hrady a jednu katedrálu, co tam mají, protože bychom to nestihli, ale já jsem v Neapoli nikdy nebyla, vlastně ani můj muž, ani syn, takže dneska jdeme nasát jenom takovou atmosféru, podvečerní, večerní atmosféru Neapole, street food, takže tohle video bude taková podvečerní procházka Neapolí, kam z Pompeji jedeme vláčkem. Lístek z Pompeji do Neapoli stojí 3 eura pro jednoho a cesta by nám měla zabrat nějaký 20 minut až půl hodiny. Podívejte, ty vlaky, těma se jezdí moc krásně, jsou klimatizovaný a zatím to vypadá, že jezdí na čas. Tady jsou normálně černé pláže, v pozadí tanker a tady se u toho koupají lidi. Mám pocit, že my jsme si zapomněli ručník. Znáte Stopařova průvodce po galaxii? Neapol, třetí největší město v Itálii, ale za to je první nejlidnatější. A víte, jak se říká vidět Neapol a zemřít? To není kvůli tomu, že Neapol by byla překrásná, vy byste kvůli té kráse umřeli. Je to prý kvůli tomu, že do Neapole jezdili námořníci, kteří měli syfilis. No a ten se nedá léčit, takže viděli Neapol a umřeli. Prostě trochu prostřed města. Tady jsme našli jednu podle Trip Advisoru nějakou cukrárnu, která má koláčky z lískového těsta, prý jsou proslavené a dobré, teda voní to tou nádherně. Buongiorno. Something typical. Sfogliate je opravdu výborná. Takže když budete mít cestu do Neapole, tak si sem určitě zajděte. Všude v Itálii mají Boha. Jenom v Neapoli mají Maradonu. To snad není ani možné. Neapol je město, které vymyslelo pizzu, margaritu, takže si ji dáme. A tady prý mají nejlepší pizzu na světě. Stojí 5 euro. Stojí tady na ní fronta, takže zhruba tak do hodiny. Když si vezmete lísteček, tak přijde na vás řada. A musí být teda fakt výborná. Nám se tady nechce tu hodinu čekat, tak zkusíme nějakou jinou. V Neapoli máme neapolskou pizzu a já jsem moc zvědavá,
jestli bude tak dobrá, jak se o ní říká. No a můj muž si objednal původně penne, a protože nemá pizzu a celá restaurace je postavená na pizzách, tak mu donesli aspoň prázdný talíř, protože si myslí, že mu dáme, tak mu musíme trošku dát. Typický obrázek aut v Neapoli. Každý auto má chudáček nějaký škrábanec. Přístav v Neapoli. Vzadu je Vezuv. No, takové kouzelné paní jsme si dali citronádo. Je to hrozně kyselý, ale dobrý. Zase je to osvěžující. A s vitaminem C. Dřív než padnu z horka v Pompejích, protože už jsme ubytovaní v Pompejích, tak vám musím říct zhodnocení Neapole, kam jsme včera jeli večer vlakem. My jsme tam jeli ve 3 hodiny, zpátky jsme jeli v 9 hodin večer. Neapol je krásné město. Je to město, které vás pohltí tím, už jenom tím, když vystoupíte v podstatě, v našem případě, z vlaku. A jste v ruchu toho města. A pro mě už to město a procházka tím městem byl absolutní zážitek. Street food na každém rohu. Prostě mix kultur z toho města čiší radost. Mě hodně připomíná Barcelonu, i když tady je takové jako syrovější. Tím, že jsme předtím byli v Kalábrii, tak ten nepořádek, o kterém všichni píšou v těch průvodcích, mi nepřišel až zas tak velký, mám pocit, že jsem si na něho zvykla a asi jsem se dívala trošku jinam. Pizza margarita a pizza marinara absolutně nesklamala, výborná, jejich sladké koláčky skvělé. Takže takové to první setkání, krátké setkání z Neapolí, dopadlo na jedničku, my jsme byli všichni 3 absolutně nadšení a spokojení. Takže moji milí, pokud budete blízko Neapole a budete mít jenom pár hodin na návštěvu, určitě do tohohle města zavítejte, protože ono vás určitě strhne svojí atmosférou. Samozřejmě vím, že tam jsou krásná muzea, doporučují archeologické muzeum, šli jsme i kolem katakomb a podzemí, jenomže na to jsme teďka neměli čas a proto jsme to nenavštívili, takže jsem vám v tomhletom vlogu natočila jenom takovou krátkou návštěvu Neapole, jenom takovou povrchní, kdy jsme se brouzdali historickými částmi města a zašli jsme až k přístavu. Tak to je konec mého vlogu o Neapoli. My jsme se vrátili zpět do Pompeji. Dnes je krásných 34 stupňů ve stínu, tak se trošku občerstvujeme, zalíváme vodou, aby jsme vlastně stihli ty Pompeje, protože by jsme na to dneska máme vyhrazený celý den, tak aby jsme si to užili. Tak děkuju vám moc, že se na můj vlog díváte. Jako vždy, pokud vás něco zajímá, klidně mi to napište dolů do komentářů, když budu vědět, tak vám ráda odpovím. Pokud se vám moje vlogy líbí, budu velmi ráda za like a budu ráda za odběr. A taky jste zlatí, že se na moje vlogy díváte. Děkuju vám moc a mějte se krásně. Ahoj!